Jeden malý youtuber překonal rekord za nejrychlejší smrt Minecraftu, ale já jsem se rozhodl, že to nenechám jen tak, až tento rekord překoná. OK, takže už se mi načítá svět. What? Já jsem se spawnil ve vesničce, OK, to je hodně divný, ale já se půjdu pro čatový čaj. Tak čeká Stringovi domů. Je někdo doma? OK, tam je nějaký nek, to je teaser. A proč to je teaser, co tady děláš? Pane bože, teaser. Prosím tě, já potřebuji získat světový rekord a porazit Bouchala, takže já se tady respawnu a ty mě zabiješ, jo? OK, dělej. Nice, teaser, máme světový rekord.